Stroj je tak malé, že je pouhým okem nevidíte. Přesto fungují podobně jako zařízení, která známe z běžného života. V současnosti jejich vývoj pokračuje rychlým tempem. Před 7 lety získali vědci působící v tomto oboru dokonce Nobelovu cenu. A věnuje se mu i můj dnešní host. Pozvání do podcastu Chemik přijal vedoucí vědecké skupiny z Ústavu organické chemie a biochemie, která nese příznačný název molekulární stroje. Jiří Kaleta, dobrý den. Jak si můžeme vlastně představit ty molekulární stroje? Je to opravdu něco v mikrosvětě, na co jsme zvyklí v tom našem makrosvětě? Třeba bagr nebo ano, je to tak. Něco pumpa? Přesně tak. Ony tyhle ty molekulární stroje, nebo zařízení, která se takhle mají chovat, dělají to, co od nich očekáváme. To znamená, oni konzumují energii a produkují nějakou užitečnou práci, generují něco, vyrábějí nějakou věc. Samozřejmě vypadají úplně jinak než makroskopické zařízení, které známe ze svého okolí, což teda není dost takové velké překvapení, protože když si dneska člověk představí, jak vypadá nějaké zařízení na přehrávání zvuku a srovná to s magnetofonem nebo gramofonem, ten vývoj je poměrně velký, ale ten princip toho stroje je pořád stejný. Konzumuje energii a produkuje to, co chceme. V tomto případě to třeba přehrává zvuk. A molekulární stroje vlastně fungují na podobném principu. Takže umějí ty molekulární stroje molekuly, které by se měly jako stroje chovat, poslouchat příkazy, které jim lidé, které jim vydáváte? Ano, umí to. Pokud jsou správně navržené, tak tohle se to dokáží dělat. A právě to, co děláme my, je právě vytvářet tyhle stroje, které by tyhle ty věci měly umět. Jak těžké to je naučit molekuly, aby dělali zadání nebo plnili zadání, které jim lidé svěří? Tohle je zajímavá otázka, protože naučit molekuly. Molekula to je hmota. Molekula není chytrá, není hloupá, není hezká, není pěkná, je to prostě materiál. A v podstatě všechno to je o nás. To znamená, jak my tu materiál nebo jak tu hmotu nadizajnujeme, navrhneme, vytvoříme, tak podle toho funguje. A samozřejmě otázka je, co od něj očekáváme, co má být tím výstupem, co má umět, co má dělat. A na základě toho my pak volíme jednotlivé stavební bloky a z nich právě dáváme dohromady ten materiál, který má vytvářet ty funkce, které od něj očekáváme. Tak a teď úplně pro lidi, kteří si to možná zatím ani neskoušeli představit, tak jaké funkce teď dokážou molekuly plnit, jak už jsme daleko? Mm-hmm. Jak to vypadá v praxi? Já bych možná začal od toho základního, to je v podstatě, jaké typy těch funkčních molekul máme, pokud se na tohle koukáme z tohohle pohledu. A to je, existují molekulární spínače a molekulární motory. U molekulárních spínačů to jsou molekuly, které většinou existují ve dvou různých stavech. Můžeme si představit jako jedna, nula, plus, minus, on, off. A vědci dokážou selektivně tyhle stavy spínat použitím různých impulzů. A naproti tomu molekulární motory, ty jsou schopny vykonávat velice častokrát rotační pohyb a to už jsou spínače, které obsahují několik různých stavů a opět se dají kontrolovat. Impulzy většinou světelné? Nebo ano, i jiná energie ano, se dá ano, využít? Dá se použít jiná energie, světlo je velmi populární a to z několika důvodů. Jednak je to reagent, který nezanechává žádný odpad, to je prostě světlo. Dá se poměrně snadno zacílit na tu část prostoru, kde chceme vyvolat danou reakci nebo danou změnu. A kdyby to nebylo světlo, tak jaká jiná energie by se ještě mohla použít? Dá se použít i chemické palivo, kde používali třeba různé, nebo se v přírodě se používají různé vysoce energetické molekuly. Problém ovšem je, že vlastně my musíme do toho prostředí přidat a ten děj se děje tak dlouho, dokud to palivo není spotřebováno. A to i v případě, že my bychom chtěli, už aby to přestalo a už aby se to nedělo, tak pořád ty molekuly budou pracovat tak dlouho, dokud se nedojde palivo, přesně tak. A samozřejmě i v tomto případě dochází k tomu, že do prostředí začíná se akumulovat rozkladné produkty toho paliva, které tam bylo. Z tohoto důvodu je upřednostňováno světlo, protože tyhle věci opadají. V podstatě člověk začne ten systém ozařovat, hmota absorbuje energii, vykonává to, co by člověk očekával, chemickou změnu. A v okamžiku, když už by to mělo přestat, tak se jednoduše vypne zdroj záření, světlo přestane svítit a molekuly přestanou vykonávat ten účel, pro který byly stvořeny. Pořád se pohybujeme v rozměrech nanosvěta. Jaké světelné zdroje se používají pro tenhle účel? To budou asi speciální vlnové délky? Dají se různé speciální vlnové délky. Většinou my používáme
nejčastěji LEDky nebo LED zdroje záření, u kterých se dá poměrně slušně vybrat nebo modulovat vlnová délka, která má být použita pro excitaci toho záření. Samozřejmě dají se použít i jiné zdroje světla, v podstatě podle toho, v jakém části spektra ta daná molekula absorbuje. Když jsi zmínil, že v přírodním světě nebo příroda, že používá také určité mechanismy, které bychom mohli nazvat stroji, kdyby je vyrobil člověk a kdyby působil člověk na jejich funkci, tak že využívá určitý chemických látek pro ty procesy. Je to něco, co vy chcete napodobit, tedy to, co dělá příroda, to, co už známe z těch přírodních procesů? Pro nás je to primární zdroj inspirace. Z toho vycházíme, ale samozřejmě pak už ty molekuly vlastní nebo systémy navrhujeme tak, aby plnily ty funkce, které od nich očekáváme. A to znamená, pro nás je to opravdu jenom zdroj inspirace, ale s tím, že my dokážeme už používat a vytvářet efektivnější systémy v některých případech. Lepší, než vymyslela příroda, evoluce? Například ano. Co se týká například, nevím, principu fotosyntézy, solární panely, příroda nedokáže rafinovat prvky. My to dokážeme. Jistě jste se totiž setkali s takovou námitkou, že možná stačí obsat pro vědeckou řeč to, co už příroda nebo evoluce vymyslela před tisíci lety. Tak to se tedy jednoduše nedá, nebo kdybyste to udělali, tak by to bylo plné chyb? Tohle je velice pěkná otázka. A na to je jedna taková možná zajímavou odpověď, možná trošku delší. My tady se spolu vykládáme, sedíme tady v této místnosti a v současné době na povrchu Marsu jezdí stroj, který vytvořil člověk. Sonda Voyager už opustila solární systém. My dokážeme vytvářet nádherné věci. Dokážeme ničit. Dokážeme vymazat život na této planetě nejednou, několikrát. A dokážeme vytvořit mravence. Dokážeme postavit mouchu. Něco tak malého. Dokážeme postavit bakterii. Neumíme. My víme zhruba, jak fungují jednotlivé komponenty. My se samozřejmě neklademe na cíl postavit živý organismus v žádném případě, ale zajímá nás ty základní principy, na kterém jednotlivé komponenty těchto organismů, které můžeme přeneseně nazývat velice komplexní biologické stroje, napodobit, replikovat jejich funkci, pochopit ji a na základě toho pak následně navrhovat složitější zařízení. Je to tento proces pořád na začátku? Nebo už jsme se dostali dál k tomu opakování nebo možná, řekněme, té inspiraci z živé přírody? Za tu dobu, co se vlastně téhle problematice lidé věnují, je to poměrně krátká doba. To znamená, z historického hlediska by člověk řekl, že to je v podstatě nic. Ale za tu velmi krátkou dobu se podařilo udělat poměrně velký pokrok. Už jenom vlastně to, že na tomhle poli byly uděleny dvě Nobelovy ceny, svědčí o tom, že ten pokrok nebyl malý. Vedlo to a stále to vede k prostě vývoji nových typů systémů, materiálů, které jsou velmi zajímavé. To znamená, za tu relativně krátkou dobu, kdy se lidé tomuhle výzkumu věnují, bylo, myslím, že uděláno poměrně dost velmi zajímavých věcí. Jak vypadá molekulární stroj, nebo motor? Jak vypadá molekulární motor? To je ten rotující. Ano, ano, ano. Je to víceméně molekula, která se skládá ze dvou částí. Pokud jednu z nich podle definice pojmenujeme stator, to znamená ta, která by se nehýbala, tak je tam druhá část, která se rotuje nebo se otáčí. Je to v podstatě molekulární spínač, máme několik typů různých molekulárních motorů. A v podstatě energii, kterou ten systém absorbuje, v podstatě jako palivo, který vstřikujeme do válce motoru, a v podstatě pokaždý, když ta molekula absorbuje určitý kvantum energie, tak dojde ke změně struktury a dochází k rotačnímu pohybu, který je pak častokrát následován nějakou termickou relaxací, kdy se systém zpátky dostává do základního stavu a vykonává takovýhle rotační cyklus. Na jakém zdokonalení toho motoru, molekulárního motoru právě pracujete? Co je teď vaším nejbližším úkolem nebo úkolem pro nejbližší měsíce, roky? My se v současné době snažíme několik těch z těch molekulárních motorů nebo těch z těch fotospínačů spojit do jednoho komplexního systému, abychom vytvořili něco, co opravdu vypadá jako zařízení, to znamená molekula nebo stroj, který se skládá z několika komponent
a operátor, uživatel, vědec, nazývíme to člověka, jak chceme, dokáže volbou vhodné vlnové délky spínat nebo aktivovat jednotlivé části toho stroje. Tedy, že nebude jenom rotovat, ale že bude schopen i jiných funkcí? Měnit geometrii například. A ano, přesně tak. Jak daleko jste k tomu cíli? Nebo od toho cíle? Myslím, že poměrně blízko. Teď v poslední době se nám podařilo připravit pár poměrně klíčových stavebních bloků, které jsou nezbytné pro konstrukce těchto systémů. Zároveň probíhá i poměrně intenzivní výzkum, kdy sledujeme různé fyzikální parametry těchto molekul. To znamená, dokážeme velice efektivně a snadno modulovat rychlost, například otáčení geometrii těch systémů. To znamená, myslím, že ne příliš daleko. Na jaké překážky nejvíc nebo nejčastěji narážíte, nebo na jaké největší překážky narážíte, když se snažíte rozpohybovat molekuly podle vašich přání? Část našeho výzkumu právě se zaměřuje na to, že molekuly se snažíme sorbovat na povrchy. A jedno z úskalí, kterému často člověk čelí, je právě limity detekce různých spektroskopických technik, které potřebujeme pro analýzu těchto materiálů. Tedy jak to změřit? Ano, to slovo ano, jak to změřit, protože ta koncentrace těch molekul je velmi, velmi malá. A to je v podstatě jedna část vlastně, jak se výzkum ubírá, právě použít co nejmenší množství materiálu, ale stejně zachovat funkci toho systému. No a jak se z toho snažíte vyklouznout, abyste ten rebus vyluštili? Tedy jak to změřit a přitom zachovat, aby toho materiálu, toho nanomateriálu bylo málo? Většinou tyhle věci děláme v různých spolupracích. Tenhle ten výzkum je silně interdisciplinární, je to hodně o spolupráci se zahraničními kolegy, kteří mají často přístup k poměrně unikátním spektroskopickým technikám, které jsou velmi důležité vlastně pro ten typ analýz, které provádíme. Takže to nemusí být jenom organičtí chemici? Ne, spolupracujete mezioborově? Ano. Ono, tenhle ten výzkum je opravdu hodně mezioborový a organická chemie je naprosto esenciální nezbytná část toho výzkumu, kdy v prvním kroku je vždycky příprava těch systémů, které chceme studovat. Samozřejmě ruku v ruce k tomu jde i vývoj metod, které vlastně nám umožňují nějakým modulárním způsobem připravovat ty systémy, které nás zajímají. A teprve v okamžiku, kdy ty molekuly jsou připraveny, tak přistupujeme k té zajímavé části, jak to je ta vlastní spektroskopická studie těch systémů. A v ten okamžik se teprve ukáže, co jsme třeba opomněli, na co jsme si měli dát větší pozor, když jsme ty systémy navrhovali, protože ta molekula, jak je měla jednou vytvořena, tak prostě bude se chovat tak, jak je vytvořena. Pokud člověk v průběhu toho návrhu něco opomněl. Stalo se vám to, že jste opomněli a potom jste změřili, že to není tak, jak jste si představovali? Ukázalo se, že byla jiná cesta. A myslím, že tohle je správně. Takhle by to mělo být, protože já mám pocit, že v okamžiku, kdybychom si namalovali nějaký systém a pak bychom ho připravili, on by fungoval přesně tak, jak chceme, tak asi nejsme dobří vědci, protože tohle by spíš odpovídalo pro zedníka například, který přijde ráno, má hromadu cihel a do večera má postavit zeď a tu zeď postaví. Mechanicky postaví a nemusí nad tím přemýšlet. Přesně tak. Tím, že se nikomu nechci dotknout, ale takhle to je. To znamená, častokrát, mnohokrát, vlastně v průběhu toho bádání člověk objeví něco, s čím nepočítal a ukáže se, že tohle je velmi zajímavý směr, který by bylo vhodné následovat. A je to taky, myslím, hodně o pokoře. Protože jedna věc je, co my si představujeme, aby ten systém měl fungovat, ale neznáme všechno, nevíme všechno. A příroda velmi často nám ukáže, kde jsou naše limity, kde jsou naše omezení. A je to hodně o pokoře. Co považujete za svůj největší úspěch v té cestě za výrobou nebo produkcí molekul, které by mohly fungovat jako stroje? My jsme si svého času věnovali hodně a stále se ještě věnujeme ukotvování právě molekul na podklady, na různé povrchy. Ono se dočástečně
dotýká už něčeho, o čem jsme se bavili před nějakou dobou, a to je o tom, že molekuly mají dělat práci, vykonávat práci, aby to byl opravdu stroj podle definice. A však ta práce může být neproduktivní a produktivní. Pokud si představíme lano a na každém konci jeden kůň a táhnou proti sobě, tak ta práce je neproduktivní, pokud tím účelená být přetržení toho rana, pak je produktivní. A pokud máme molekuly v roztoku, tak je poměrně složité od ní očekávat nějakou produktivní práci, protože každá se pohybuje jiným směrem, ten pohyb je chaotický. Vědci se to snaží, nebo to obcházejí tím, že molekuly častokrát ukotví na povrch. Tím pádem se sníží počet volnosti těch molekul. Víme přesně, kde se nacházejí, a už řešíme další věci. Samozřejmě ukotvování systému na povrchy je poměrně dobře prozkoumaná věc, pokud se týká statických molekul, které nemají vykonávat funkci. Ale ne těch, které se točí nebo dělají ještě něco jiného. Přesně tak. To znamená, tam je potřeba jednotlivé molekuly přesvědčit, pokud takhle do ně personifikujeme, anebo je navrhnout tak, aby se na tom povrchu naskládali takovým způsobem, že nebudou příliš daleko ani příliš blízko u sebe, aby tím pádem mohli pořád stále vhodně fungovat. A z tohohle důvodu my právě jsme zkoušeli a testovali několik různých přístupů. Teďkom jsme vyvinuli různé molekulární platformy, univerzální systémy, které nám pomáhají ty molekuly ukotvit na různých typech povrchu. V nedávné době se nám podařilo použít jednu běžnou spektroskopickou techniku, vlastně poprvé na analýzu dvojrozměrných materiálů. Pokázali jsme, že vlastně i tímhle způsobem deanalyzovat tyhle typy systému, které jsou jinak velmi, velmi málo citlivé. Takže, takže pokroky tu jsou? Jsou. No a ono, když to člověk vidí reálně, tedy myslím pouhým okem, ty molekuly několikanásobně zvětšené na těch modelech, tak to skutečně vypadá jako, řekněme, motorky, které se točí nebo ano, které se nějak hýbají a reagují na světlo. A trošku to připomíná stavebnici. Ano. A není to celé jen hra? Není to výzkum pro výzkum? Bude nebo má to nějaký praktický význam a praktické využití? Z části si vědci hrají. Všichni vědci. A kdo říká, že ne, tak myslím, že to asi neříká pravdu. Dostali jsme se poměrně daleko, co se týká vývoji různých materiálů. V současné době jsou známé již systémy, které jsou tvořeny třeba polymérní materiály, reálné materiály, které člověk opravdu vidí, může si potěžkat v ruce. Ano, taky nanomateriály, to je hit posledních let. Ano, ale tyhle nanomateriály, které jsou jako hit posledních let, pořád nemají ten přízvisk smart materials, v podstatě nějakým impulzem bychom měnili jejich funkci. Ale oni už v současné době existují materiály, které opravdu dokáží měnit například svou geometrii jenom tím, že člověk na ně posvítí světlo a půjde se zpátky. To znamená, ta škála, ta aplikace je opravdu veliká. Už jsou prostě systémy, které jsou testovány jako jakési umělé svaly. Samozřejmě se to ještě neaplikuje do živých organismů a tak dále, ale určitý potenciál třeba na poli robotiky a v těch podmínkách tady každopádně je. A v podstatě jasně se ukazuje, že i něco tak malého jako jednotlivá molekula v okamžiku, když je sestavena do nějakého většího uskupení, tak dojde samozřejmě k amplifikaci těch jednotlivých malinkatých sil, které produkují, už dokáže vykonávat viditelnou mechanickou práci. Tedy to, co vidíme pouhým okem. Ano, ano. A můžeme dojít i k tomu, že budou materiály, které se sami opraví v medicíně, třeba se zacelí rána, či se ty umělé svaly v budoucnu třeba budou moci nahradit ty pravé? Nevím, jestli opravdu by se tyhle věci daly aplikovat na biologické systémy, ale dovedu si představit, že by se daly použít opravdu na tvorbu čistě syntetických materiálů či syntetických systémů. Robotických například. Ale to, že bychom tady měli nejspíš nějaké strojky, které se budou pohybovat krevním řečištěm, to je hudba. To je spíš sci-fi ještě to pořád. A vždycky to bude. Ostatně sci-fi má molekulární stroje ráda. Má je ráda, ale tohle opravdu není založeno ani na
vědeckých základech. Tu Nobelovu cenu už si zmínil z roku 2016. Mm-hmm. Tak je pravda, že tady nobelisté sami v Praze byli, dokonce ano. na tvoje pozvání. Ano. V Ústavu organické chemie a biochemie. A ono se to možná zopakuje, je to tak? Ano, s velkou pravděpodobností. Ano, již třetí konference nebo workshop, jak to nazýváme, se bude konat letos na podzim. Kdyby nebylo covidu, tak už by to byl čtvrtý. Tentokrát to bude třetí meeting tohoto typu. A v minulosti tady byl například Sir Fraser Stoddart, Ben Feringa, ten se tady oblíbil. Kteří tu Nobelovu cenu skutečně získali. Ano, Ben se tady oblíbil, to znamená, se pravděpodobně tady ukáže i tento podzim. Takže na podzim se chystá workshop, zahrnuje co tam bude k vidění, co bude možné slyšet? Bude tady k 15 zvaných řečníků, stejně jako v uplynulých letech. Budou to plenární přednášky a jsou to, bych řekl, špičky v oboru, v tomhletom. Těchto lidí není příliš mnoho. V tom oboru? Ano, v tomhle tom oboru. A jedna z těch motivací, která mě vedla k tomu, aby tenhle ten workshop vznikl, bylo, aby se běžní studenti měli možnost s těmi lidmi setkat. To znamená, pokud se někdo chce přijet podívat, není problém, stačí jenom napsat e-mail, kontaktovat, já s tím dotyčným budu počítat. A mají možnost se v takovém malém rodinném komorním prostředí s těmi vědci setkat. Je to velice inspirující, stimulující prostředí. A hlavně to doporučuji právě studentům, postdokům, protože tohle je unikátní možnost, jak s těmi lidmi opravdu být, domluvit se na nějakých spolupracech, stážích a tak dále. Proč je zatím jenom malá komunita na světě lidí, kteří se věnují molekulárním strojům a jejich vývoji? To těžko říct. Že ta disciplína pořád ještě nová, nebo se o tom tolik neví, nebo proč? Ono celkově těch skupin látek, které se chovají jako, dejme tomu, fotospínače nebo motory, není příliš velká. Těch látek je poměrně málo. Je tady několik skupin, které se tímhle s tím výzkumem zabývají. Ten výzkum je, jak jsem říkal, silně mezioborový, to znamená, je potřeba spolupráci. Velice často je z těch publikací jasně poznat, vlastně z jaké laboratoře to pochází, protože ten rukopis je tam poměrně jasný, i ten systém, se kterým ti daní lidé pracují. A proč je jich málo? To je zajímavá otázka, nevím. Možná proto, že vlastně je tam potřeba opravdu hodně velký vstup z té organické chemie na počátku a může to být pro spoustu lidí demotivující, když se investuje poměrně velké úsilí do přípravy něčeho a pak se ukáže, že ten systém nefungoval tak, jak byl navržen. A v podstatě tenhle část výzkumu padá, člověk se opravdu musí vrátit zpátky k rysovacímu prknu a začít znova. Stalo se to už přímo tohle? Tedy vrátit se úplně na počátek a začít znovu? To byl případ vlastně jedné z publikací, kterou jsme publikovali před nějakou dobou. Nakonec byla velmi pěkná práce v JAXu, ale v jeden okamžik jsme se dostali do stádia, kdy se nám nedařilo tu syntetickou část, jak řekl, zlomit, prostě pokračovat dál. Zasekli jsme se v jednom místě a bohužel čím je ta syntéza vedoucí k tomu materiálu delší, tak se stává víc a víc lineární. To znamená, že od určitého stupně už pak je velice těžké to, co nefunguje, obejít nějakým jiným způsobem. A my jsme se v tomto místě zasekli a obrovskou vzhodou náhod jsem jednou večer právě objevil publikaci, kde zrovna publikovali něco, co se nám hodilo, právě ten syntetický krok. Zásah zhora? Ano, v podstatě. Deus ex machina. A v podstatě druhý den jsem tu publikaci poslal studentům, ti to vyzkoušeli, fungovalo to. To látku se nám podařilo připravit, syntetizovat a dál už to pak pokračovalo víceméně tak, jak člověk chtěl, plánoval, očekával, nebo bez nějakých velkých překvapení. A je i tohle život vědců, že se spoléhají i na to, že budou mít prostě jenom štěstí? Nepřipravení, ale třeba s tím nálezem té publikace to nebylo úplně plánované. Není. A například velice často, když člověk navrhuje tyhle ty molekulární systémy, je vám potřeba brát spoustu věcí v potaz.
A je o jednu věci, kterou my se snažíme, aby to bylo maximálně modulární. To znamená, že my připravíme několik stavebních bloků, které pak dokážeme vhodně kombinovat a vytvářet tím poměrně komplexní systémy, geometricky unikátní, zajímavé a poměrně rychlé. To znamená, my se snažíme obcházet takováhle jako nežádoucí překvapení a v okamžiku, když se vyskytnou nějaké problémy a hrozilo by tam nějaké zbytečné zdržení, tak člověk vezme a okamžitě to obejde. Občas se ovšem stane, že ano, vyskytne se nějaká náhoda, nějaká překvapení a pak je otázka, jestli teda to je překvapení, který jsme chtěli, anebo... Odešel někdo z týmu, z tvého týmu kvůli tomu, že jste třeba tehdy byli zaseklí v nějakém momentu, který nešlo obejít? Ne, nikdy. A ta motivace ale nějaká tam potřeba je? Motivace je vždycky potřeba. Protože tu skupinu vedeš. Ano, ta motivace je hodně důležitá pro studenty, pro kolegy, pro postdoky. A co mně se na tom výzkumu líbí a co se snažím vlastně těm lidem vštípit, je, že vytvoří nějaký systém, opravdu připraví nějaké zajímavé molekuly a pak je mají možnost analyzovat a opravdu vidí, že ten systém se chová tak, jak si představovali, že prostě opravdu odpovídá, že reaguje na ty podněty, které člověk od nich očekával a už samo o sobě tohle je jako uspokojení, satisfakce, prostě, že vidí, že to fungovalo, že to není prostě jenom, že jsme připravili sérii nějakých derivátů, jenom prostě proto, že jsme mohli, ale že člověk vidí, jak ten systém funguje, vidí, že tam je nějaká komplikace, nebo že prostě to není tak dokonalé, jak by to mohlo být. Proto se může vrátit do pár kroků zpět, ten systém vyladit, připravit tu novou látku a zjistit, že to funguje a vidí, že prostě tam ten kreativní proces toho navrhování a že tam ta zpětná vazba je, že prostě, že to funguje. To je ta odměna. Může to být jako odměna. Samozřejmě pak je to hodně o motivaci a vykládání se s těmi studenty prostě, ale většinou tohle z toho zatím stačilo. Ještě se vrátím k tomu workshopu, který se ano. Už dvakrát konal v ústavu a měl by se konat letos opět, tak protože se sem sjíždějí nositelé Nobelovy ceny a lidí, kteří se věnují molekulárním strojům, není zase tolik moc. Může se díky tomu stát Ústav organické chemie a biochemie, nebo potažmo i Praha, Česko, jakýmsi hubem, takovou líhní myšlenek ano. V tomto oboru? To bych byl velice rád a myslím, že máme k tomu poměrně slušně nakročeno. Mě osobně velmi mile překvapilo, když jsem na různých konferencích začínal potkávat kolegy, kteří tady už v minulosti byli a tím jako ve velice dobrém vzpomínali na to, jak to tady v Praze probíhalo a vlastně co bylo výstupem a že se jak spolupráce se domluvili a to se mi líbí. V tomhle bych velice rád pokračoval dál. A hlavně bych rád, aby tenhle ten typ meetingu se konal i v Evropě, protože oni jsou známi ze Spojených států a já sám budu ve spolupráci s jednými kolegy organizovat jeden z těch workshopů, který se už několik let koná v koloráckém Telluride, ten to bude příští rok, ale v Evropě nic takového není. Takže a Praha je unikátní. Je, v tomhle v Evropě ano. A ono pro samotného PI nebo maximálně jednoho vybraného studenta se podívat do Spojených států ještě je možné, ale není takové finančních možnostech většiny vedoucích tam vzít půl skupiny, aby se podívali na tohle stav vědecká jména. A právě z tohle důvodu to byla jeden z cílů prostě přitáhnout tyhle ty vědce do Evropy, aby se s nimi běžní studenti, pouzdoci, kdokoliv, mohl setkat, mohl se podívat, jakou vědu dělají a mohl být právě v kontaktu s těma špičkama. Tak ať se to zase podaří. Díky za rozhovor. Díky. Mým hostem byl Jiří Kaleta, který se věnuje vývoji molekulárních strojů. Díky za to. Díky. Končí Chemik, dávka čisté chemie pro vaše uši, kterou vám servíruje Veronika Sedláčková. Najdete nás ve svých podcastových aplikacích na YouTube nebo na webu Ústavu organické chemie a biochemie. Těším se na vás.